Patrik, vítám vás už u dalšího dílu seriálu Putování s Patrikem. A jelikož nám to začíná to krásné léto, dobře už je půlka července. Každopádně tak tady je jedna taková rada, typy na výlety. Taky třeba laser shop a 4D kino. Nacházíme se právě v Liberci, v liberickém Babylonu, tak jdeme si zastřílet a koukat na filmy ve 3D. Parku. Když jdete na IQ park, tak doprava. Takže já tak. To je vše. A pokud se vám toto video líbilo a chcete nás podpořit, tak dejte like neboli palec nahoru a odběr, zvoneček a vše. To je vše.